Stoklasa je úspěšná firma z Hlučínska, která stále rozšiřuje své pole působnosti. Tentokrát byla otevřena pobočka v nákupním centru Avion v Ostravě. Tak prosím, pojďte dál. My už máme vlastně dva druhy prodejen, větší a menší. Tohle je jedna z těch menších, které už nechceme dělat, ale tady je to pro nás tak prestižní místo, že jsme to teda neodmítli, ale vlastně chceme budovat už jenom velké prodejny. Firma Stoklasa nabízí bižuterii, různé dekorace, ale i módní a oděvní doplňky. To jsou předměty pro korálkářky, to znamená takové hobby, předměty, perličky, různé jako materiály navlékací. Potom je to vlastně to, co mají ženy rádi, bižuterie, která je cenově přístupná, si myslím, všem. A jsou to i takové doplňky jako šály, šátky, což teďka frčí v módě, a jsou to i kabelky. Ta idea je taková, aby tam lidé přišli nejenom si nakoupit něco, ale aby tam přišli odpočinout, aby si mohli vzít třeba děti sebou a děláme tam různé kurzy. V podstatě už delší dobu běží kurzy výroby šperků a v poslední době se opět dostává do módy pletení a háčkování a opět je zájem o kurzy šití. K dispozici jsou také bižuterní polotovary, díky kterým si ženy mohou vyrobit šperky vlastnoručně a dle svých představ. Lidé u nás tráví na prodejnách, na těch větších, hodně času, dokonce jsme to měřili a lidé u nás tráví 1,5 hodiny průměrně a to nás hrozně moc těší. Líbí se mi to moc, ve srovnání s Bižubridge mi to přijde, že je to i více prosvětlené a vypadá to opticky větší ta prodejna. My do těchto menších prodejen dáváme 2 sortimenty vlastně z našeho širšího sortimentu a to je hotová bižuterie a bižuterní polotovary. Tenhle ten obchůdek pana Stoklasy na mě působí velice hezky. Je tady strašně hodně zboží. Já si myslím, že určitě si každý vybere. Líbí se mi právě tady ty tapety nahoře, co jsou takové, jako byl rozkvetla louka vlastně. Výběr je tady veliký, už jsem si taky vybrala. To by tak jako dobře, pěkně, příjemně a korálky pro dítě. Že tady je velký sortiment zboží a že je to dobře i umístěné ten obchod. Příležitostně a žena tady vypadá, že si něco asi vybrala. Vybrala jsem si takové korálky na krk. A samozřejmě vám přeji, ať se tady vám to rozjede, ať máte co nejvíce zákazníků. Moc hezký obchod, zase myslím už 9. v naší republice a přeju hodně spokojených zákazníků. No, ať se jim líbí a ať chodí. První pohled byl ohromující, moc se mi to líbilo, jak to vlastně zvládli lidi od nás z firmy. Úžasné, moc se mi líbí tapety, které vlastně zase speciálně dělali v Praze pro nás jedna výtvarnice. To je spíš taková prodejna prestižní trošku, protože to hlavní naše je, kde máme i kurzy a lidé tam prostě můžou se něco naučit a stráví tam víc času. Protože to už je naše 9. prodejna a za poměrně v rychlém sledu, tak to už je trochu moc, ale ještě jedna prodejna je v plánu. Měli bychom být v Opavě s obrovskou prodejnou, skoro 300 metrovou, v centru města, kde přemístíme 2 menší prodejny a tam by to měla být prodejna, kde bude vonět taky káva a čerstvý croissant a kde se vám postaráme o děti, jak nám přijdete a naučíme vás různé techniky, výroby šperku, šití, háčkování, prostě ty techniky se střídají a co zrovna bude móda, to u nás najdete. Mnoho žen si tento obchod oblíbilo pro jeho originalitu a cenovou dostupnost výrobků.